Tohle bylo intro, na kterém se strávil strašně moc času. A vlastně prostě jsem chytil tady ten Lucky Grenade na lokru a okamžitě jsem si řekl, tak a na tohle musím dělat krátkou MLG montáž, takže tady je MLG montáž. Doufám, že se vám to líbí. Nicméně k dnešnímu tématu u Battlefield 4 a to bude Locker Madness. A to je to, proč lidi mají rádi operaci Locker. A nejen to, samozřejmě budu mluvit i o dalších věcech. A taky o organizačních věcech, protože můj kanál je pořád můj kanál, takže se musím taky něco říkat, že jo. Nicméně, co tady používám, ještě než začnu, používám MG4 společně s Coyote, Stabby Gripem, tlumičem a tou dvojnásobnou optikou. Ta dvojnásobná optika je mi teda docela k ničemu na lokru, zároveň ta zbraň není moc přesná, má úplně šílený recoil, takže se ani moc nevyužije, ale líbí se mi tam, protože ta zbraň pak vypadá úplně badass, takže je tam. Takže, proč lidi hrajou locker? Hlavní důvod jsou samozřejmě ty momenty, co jsem vlastně ukázal v tom intru, a to jsou tady ty lucky, granáty, různý C4 za zeď a tak podobně, což jsou úplně úžasné věci. Když se vám to povede a chytíte třeba šestinásobný multikill nebo něco takového, tak to je super. Nicméně, to není úplně si myslím, že to hlavní. Jako hlavní věc bude asi to, že to je jedna z mála map na Battlefieldu, kde se může hrát Conquest v 64 hráčích bez vozidel, protože ve všech ostatních mapách jsou vozidla a ty to můžou občas zkazit, takže pokud chcete ukázat svůj skill, míření, střílení a tak podobně, tak tady ta mapa, tak to je fakt dobrá. Samozřejmě, že tady jsou další mapy na Deathmatch a Domination, které jsou samozřejmě podle mě z mýho pohledu lepší než Locker, protože já Locker moc nehraju, ale to už je pak otázka preference. Zároveň to taky lidi hrajou a hráli to ještě víc při vydání Battlefield 4, protože to bylo vlastně následovník operace Metro z Battlefield 3. A ta byla hodně oblíbená taky, takže takhle. Co je ale velká chyba u těchto těch map, ať už u Metra 64 hráčovýho nebo u toho Lockru, tak je grenade spam. Každý, kdo má, tak háže granáty. Prostě to je úplně šílený. Což mě přivádí k tomu, že za chviličku uvidíte, jak mít nekonečno granátu vlastně na této mapě společně s Commander Crate. Stačí si takhle změnit výbavu a vlastně budete mít nekonečno granátu, což je dost špatný, ale je to ve hře, takže to není žádný cheatování nebo tak. Samozřejmě to jsou krásný, takový lepší long range killy na lokru, což zní hrozně směšně, ale jsou to long range. Zároveň jsem teďkonc, jak jsem střílel, tak vidíte, že se vlastně furt pohybuju zase zprava z doleva, což je u LMG, u LMGs, u těchto těch lehkých kulometů, to nejhorší, co můžete udělat. Protože pokud vlastně klasická přesnost, když stojíte a míříte, je 0,3 podle statistik na simtech.com, tak pokud se pohybujete, tak je to několikanásobně horší přesnost. A můžete si všimnout, že pokud budete tapfireovat na dálku, což znamená vlastně cvakat na myši, ne brzd, jakože byste to chvilku drželi a pak pustila znova, ale tap, jakože prostě cvakáte jako z pistolí, tak ta přesnost může být dost velká. Ale pokud se začnete pohybovat, tak netrefíte nic a kulky budou lítat přesně tam, kam nemají. Zároveň velká novinka, no, už ne tak moc novinka, ale v den, kdy tohleto video vyjde, což je 18. tak vyjde zároveň i Final Stand DLC, což je to poslední, no, pravděpodobně poslední pro Battlefield 4. Bude obsahovat 4 velký mapy zaměřený hlavně na vozidla, takže pokud máte rádi zrovna Locker, tak to není DLC pro vás. Ale ta největší novinka nejsou ty mapy, protože to nemusí moc lidi zajímat ani, protože si stejně většinou hrajou ty klasické vanilla mapy. Ale zároveň se přidá do hry Luke. Jo, Luke, nebo je to teda asi, nebo může to být jako v Crysis 3, ale doufám, že to udělají trošičku líp, že tam to bylo takový vehementní. Nicméně pokud to bude fungovat a bude to stejně dobrý, jako byl Xbox v Battlefield 3, tak si myslím, že nebude nikde problém. A bude to super zbraň navíc. Zároveň tady jsou takový ramory, že by to mělo být jako primárka, ten luk, což je dost zvláštní, ale to se dozvíme zítra. Respektive, to vy už to pravděpodobně víte, když se koukáte na tohle video. Takže tohle to byl Locker Madness.
Doufám, že se video užili, už je v 50 FPS, teda aspoň většinu času, protože FPS skáčou i při natáčení. Ale děkuju za zhlédnutí a uslyšíte mě u dalšího videa.